stále se staráš o ostatní. Nezbývá ti čas sama na sebe. Cítíš se vyčerpaná, nebo ti chybí doteky? Cítíš se zneužívaná? Jen dáváš a nic se ti nevrací. Dostává se ti málo úcty. Potřebuješ čas sama pro sebe. Toužíš procítit své potěšení a expandovat jej. Zapomněla jsi na své tělo a již nic neprožíváš. Cítíš se tak nějak ztracená? Chybí ti pohlazení? Tak odhoď stud a přijď. Nechej se hýčkat aspoň pár hodin. Přijď na smyslnou celotělovou tantrickou masáž. A co ti tato masáž dá? Pomůže ti odhodit stud? Začít si vážit sama sebe? Dostane se ti veliké úcty, kterou si možná nikdy necítila. Aspoň mnoho žen to říká. Láskyplnými doteky, které přijímáš, si uvědomíš své vlastní tělo a napojíš se na něj. U masáže si vždy středem pozornosti a budeš rozmazlována a hýčkána. Poznáš vlastní sexuální energii, která se probudí a můžeš si ji prožít naplno. Úvodní rituál tě propojí s bohyní a taky se tak budeš cítit. Budeš cítit vyrovnanost a energii, která se probudí a která tě promění ve svůdnou, jemnou a krásnou ženu. A opakované masáže ti dají hluboké informace o sobě samé. Najdeš svůj vlastní nový směr a cestu, jak jít životem dále. Thank you.